V nadcházejících dnech začne výstavba stezky pro cyklisty a chodce podél opravené části silničního průtahu u radnice v Litovli. Úsekem od stávající cyklostezky, která vede z Litovle na Hřbitov, kolem Olomouckého, na začátku Olomouckého předměstí před kruhovým objezdem. A dále budeme pokračovat směrem v Litovli známé pivovarské vlečce a později potom asi od někdy začátku října budeme pokračovat dál na ulici Dukelské. Tento úsek, kde ta cyklostezka vznikla, je vlastně takový nejnebezpečnější příjezd do města. Tvoří nám to tady takové úzké hrdlo, kde vlastně se nám zbíhá doprava od Olomouce, od Mohelnice i cyklisté do toho. A už jsme potřebovali vzhledem k nárůstu dopravy, aby se to tady udělalo nějaké to bezpečnostní opatření, aby ti cyklisté a chodci mohli bezpečně tady to úzké hrdlo projít. Loni zde skončila tříletá rekonstrukce silničního průtahu, která zahrnovala i rozšíření tří mostů, po nichž cyklostezka povede. My už jsme investovali spoustu milionů do této cyklostezky, do přípravy v době, kdy se prováděla rekonstrukce té silnice druhé třídy, kdy jsme vlastně připláceli Olomouckému kraji na rozšíření mostu, aby už tam vlastně byl prostor i pro tu cyklostezku. Stavba bude probíhat ve více etapách a způsobí omezení dopravy částečnými uzavírkami. Nejvíce však zasáhne autobusové linky kvůli opravě stávající zastávky Litovel Palackého. Tady by došlo potom k komplikaci nebo dopravnímu omezení vlastně autobusu, který budou ty zastávky přemístěny. Bude tady i rekonstrukce autobusové zastávky, takže i pro cestující tady bude komfortnější nastupování, plus vzniklou tady nějakých pár i míst na odstavení motorových vozidel, takové menší parkoviště, takže i pro tu statickou dopravu to bude výhodnější. Celkové náklady vyjdou město na 30 milionů korun. Hotovo by mělo být na konci října. Litoveláci si tady s dopravou opravdu užili své. Myslím si, že z pohledu občanů určitě bude tady toto kvitováno, protože jim to přinese větší komfort při jízdě na jízdních kolech nebo při pěší chůzi. Aneta Lindovská, Televize Morava.